Jako každoročně i letos se mohly dívky pokusit vybojovat korunku pro nejhezčí děvčátko Lovosicka. V Domě dětí a mládeže Elko proběhly 11. ročním soutěže Miss Poupátko. Soutěž je určena děvčátkům prvního stupně základní školy. Letos se nám přihlásilo pouze 8 děvčátek, jinak ale průměrně je to každý rok tak kolem přes tu desítku, kolem 12-13 děvčátek. Soutěžíme každý rok ve 4 disciplínách, v podstatě jsou všechny stejné, opakují se každoročně. První disciplínou je rozhovor s moderátorem, druhá je volná disciplína, třetí je praktická část a ta jediná se nám trošičku obměňuje. Letos jsme háčkovali řetízek, některé roky přišíváme knoflík, jindy přebíráme nebo navlíkáme korálky a podobné disciplínky. A čtvrtou disciplínou je módní přehlídka. Tam se nám děvčátka představují v oblečení, které mají nejradši nebo v kterém se dobře cítí. Diváci mohli sledovat nakonec vítězné vystoupení Majoretky, druhou nejlépe oceněnou ukázku karate a moderní tanec podání dívky, která se umístila jako třetí. Další vystoupení nabídly také pohybové aktivity či hru na klávesy. Porota nakonec po těžkém rozhodování určila za vítězku Miroslavu Pilnejovou z Vrbičan. První vícemis se stala Valerie Novotná z Lovosic a titul druhé vícemis se odnesla Monika Burgrová. Titul Miss Publikum za sympatie diváků získala Jolana Jaklová. Odměny za snahu a předvedené výkony ale čekaly na všechna děvčata. Ceny do této soutěže věnuje každoročně město Lovosice. Většinou to bývají plyšáci, určitě vždycky pro vítězku je to pěkný plyšák a jinak hezké drobné ceny od města. Nejtěžší bylo, že jsem se moc, já jsem nervózní, a naštěstí jsem to zvládla. Jsem moc šťastná a jsem ráda.